protože vaše paní produkční byla velmi trpělivá a vysvětlila mě, abych diváky seznámil s mým oborem, kterým je patologie. Asi na cokoliv bude chtít. Víte, mě z medicínského hlediska zaujala jeho postava chorého prince. Myslím, že se jmenoval Jiří v pohádce Jak se hodí princezny. A on se o té roli vždycky vyjadřuje značně dehonestujícím způsobem, když ta role byla úžasná. Tak proč? Těším se na to, že to budu mít za sebou.